Máme tady vzácné hosty, mezi něma mají pan docent Galuška, náš dvorní archeolog, tam neřeknu něco špatného, zatleskejte mu, prosím vás, pěkně, ten nás proslavuje, kde může. Protože přichází borec z New Village skoro, jako jo. Student Vysokého učení technického v Brně, obor stavebnictví. Toto by se líbilo panu místostarostovi. Jeho tata má vinařství svatého Floriána a lahvují 25 tisíc lahví sedmiček. To je dobré číslo, ne? Tak zatleskejte si. Vy tam máte čbánek, prosím tě. Si budeš stěžovat, že nemáte víno. Takže. Soubor Zenčan a přichází Marek Fiala. Ročník 1998, živé výšky 187 cm. Marek Fiala. Proč Kalino v struze stojíš? Proč Kalino v struze stojíš? Snáď za tého sucha bojíš. Marek Fiala, Zence, ročník 1998.